Deník Moje noviny. Od čtvrtě na šest. Paní v letáku je od osmi, to se si spletla. Jsi 2 měsíce v Pardubicích. Já se těším moc. My uděláme všechno pro to, abyste s námi byli rádi a abyste z těch 25 000 položek, které vám dnes poprvé nabídneme, si každý vybral to své. A děkuju vám. Krásný. Co děláš? Ty musíš být do všech novinách a časopisů. Ještě to nemáme ale celý. Tak paní, jak se vám nakupovalo, jaký jsou první dojmy? Dobře, je to tady hezky. Přišla jsem se podívat, pak přijdu s manželem. A proti? Tak už jste postrádali takovouhle prodejnu. Že jsme postrádali? No, tak musela jsem nahoru, no. To je vynikající tady. No a moc se teda líbí. To, je to něco, co tady prostě bylo potřeba. No. Nádherný člověče, až na to, že jsou úzký místa na auta. Já to musím změřit. To už není, že? No tady já čekal na peníze. Já jsem pracovní si dneska. Takže dojmy. Takže já tady jsem. Já jdu na noční dneska. To nezaměstnala jsem byla. Takže provozní doba je jako u klasického hypermarketu prodejní plochu 4000 metrů, to znamená otvíráme v 7 hodin ráno, zavíráme v 10 večer, v předvánočním období máme non-stop. Stovek a desítek. Deník Moje noviny.